Ahoj všichni, tady Dubi, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát na třetím zápase, který jsem si nějakým způsobem získal zadara. Jdeme na českou repre, ženský hrajou s Belgií, docela důležitý zápas o udržení naději na postup na Euro přímo, i když teda budou to mít těžký, tak jako tak budou hrát baráž, kdyby náhodou, ale budeme jim přát. Hele, jedeme pozdě, už asi 8 minut výkop, jsem tady s Márou, který nevím, jestli chce být vidět, no tak jo. Já všichni, dejte like, jo. A odběr. Taky, jo. No a ty, no tak čum na tu řadu, vole. Jdeš pozdě a ještě, vole, zmokneš. Vči jak svině. Něco se děje, nevím co, mám zasranou kameru, vole. Koronový dres, akorát on je starý, že jo? Tak jsem nagírovaný. Přišli jsme pozdě, ono, tvrdili jsme, že se nic nestane, že to je ženský fotbal a už je to 2-0. 20. minuta, ale zážitek, víš co, zmokli jsme skoro, pohodička. Jsme na jiných místech, což, no, jsme na jiných místech, takže jakoby pro tuto chvíli, když tak se budeme sednout do toho mokra, no, ale to půjde. Češi, Češi, Češi. Pojďme, vole. No. To je bubeník. Dopředu někde. Bubeník nenalezení, ale minimálně my si to dneska užijeme, vole. Musíme dát ale 3 góly, to je caplárovka, vole, to půjde do pohody, že jo. Česko! Česko! Docela mě překvapilo, kolik je tamhle Belgičanů, vole, ve VIPku, to je neosklíchané, hrozné, katastrofální, vole, na domácím stadionu takových vlajek Belgičanů, vole. Je, to je škoda. Jo, vole, to je barunka, jo. Hezky. Levačka. Aj, škoda. Ano. Na hrudníček. Ano, to bylo jak Marek dneska. Krásně. První žlutá, kterou jsme zažili, velice nediskutabilní, byla úplně jasná, mohla tam být červená, protože prostě jsme Češi, vole, takže nám to mohli připískávat, že ano, jo, proč ne, vole. Marek se mě zeptal, kolik znám fotbalistek českých, tak jsem řekl, Svitková, ne Staňková, to je někdo jiný, vole. Stašková. Stašková. To jsem řekl, jo, jenom jakože my jsme si byli jako quit, nebo jasný. Botíková, Stašková, Svitková, Bartoňková a Ježíš, jak se jmenuje ta pravá obránkyně ze Slávie, vole. Já se omlouvám, ale znám jich víc, jenom teď si nespomenu. No, 4, vole. Ale 4, no, bohužel. A jo. My chceme gol, gol, počkej, pojď. Vypadni. Jako dětem se chce dělat atmosféra, to cením, že se snaží, ale mají smůlu na to, že lidi úplně se nechtějí zvedat, no. Zvlášť ty český chorály, no, furt se to opakuje a když se nevyhrává jako v hokeji, tak je to těžký, no. Bohužel. Jaj, no, jaj. Nastavil. Vůbec. Bohužel poločas, jsem vygírovaný, sice to je nádhera, ale fotbal nádhera bohužel taková není, no. Musíme se vzchopit a doufat, že nějaký góly uvidíme a že si zařveme aspoň jednou, vole. Takže let's go. Ty vole, to je škoda. OK, jak to chytla, no, ale odskočilo jí to, no. A ten druhý? To je ten druhý gól, já už chci taky vidět, když jsem toho neviděl. Kamo, tady na tom filmu je hezky vidět, taky prší, to je nádhera, ale. Počkej, stabil. Ano. Dáme góla, dáme, sítě roztrháme. Počkej, jsi to tam narvala. Tvá kamarádská do hlavy. Pojď, pojď mi hop. A pojď Brexit, sejmín. Ty, kámo, viděl jsi, jak to člověk tá u té lajny? Kámo, úžasná akce, no, škoda. Hezky tam na zadní napřáhla, hele, kuky. A bum ho. Ty vole, ona se šáhla, to by šlo do brány. Pojď, pojď, pojď. A pojď. Zabij v té bráně. Pojď. Ano. Jaj. Já. Dobře. Bočím. Děti tady házejí, vole, všechno na trávník. Bej to dospělí, taky vyvádějí z té vardi, možná něj zavolej policii vzhledem ke stavu českého fotbalu, ale... No to je, no tak jako z gólu se radovat nemohli, tady mi to teď prolítlo okolo hlavy, jako hrozný, no, co si budeme. Jaj. A kurva. Oj, oj, oj. Jako Belgičanky tlače, je znát, že jsou lepší. A tohle dobře, no, já myslím, že Votíková si šáhla, no nic, no. No ale asi to nepřiznala. Od brány to jde. Jo, ale ty to uvidíme. Jo, šáhla, ne? Nebo? Je, to prosím tě, kde zovi dělá ten offside? Páre bože. Tyve, co tam bylo? Co na to říct? Hrozný, vole. Oni z toho mají prdel, ale tady lidi mají práci navíc. Kdo je podle tebe nejlepší hráčka utkání? Votíková, ne, vole? No, ale ona jako to drtí. Ona to drtí, jakože ona chytá skvěle, víš co? Děkuju za lístky, by the way. Ale tam jde hlavně o to, že fakt dneska, jakoby, víš co, ty Belgičanky mají víc hry, takže nás musí podržet golmanka. Bohužel 2 góly jsme dostali, který jsem neviděl, ale tak... S tím už nic neuděláme, můžeme být rádi aspoň za to, že nás podržela asi ve 2 momentech, no. Cením, že aspoň někdo se snaží fandit, to je jako bezesporu, no. Ale tam nikdo není na zadní. To nebyl out, to bylo na čáře. Nevím, kolik oznámí kapacitu, že přišlo lidí, ale musím ocenit, že je tady dost lidí. Čekal jsem upřímně méně lidí, protože ten zápas nemá vůbec žádný PR. Já jsem do včerejška nevěděl, že něco takového je. A díky těm lístkům samozřejmě jsem přišel, jsem rád, podporuji naše holky postupu na Euro. Ale je tady super počet lidí, jak říkám, na to, že to mělo nulový PR. Asi hraje velkou roli fakt to, že jsou tady zadarmo ty lístky. To si myslím, že je super a lepší, než aby tady nikdo nebyl třeba za 300 nebo za 100, jako to je na jiných zápasech ženských, kde jsem byl na 2 derby, no. A BE byl... Škoda pes. Zvedněte to hovno, zvedněte to hovno. Kámo, to kdyby vymetla, to by bylo skvělý. To bylo jak Svitková 2019 v mém vlogu na YouTube. To mrkněte, to bylo taky super gol. Ale to dala z půlky. Tady to bylo míň. Kámo, tady se lidi radujou z toho, že prostě je vlaštovka na hřišti, chápeš to? No konečně, konečně řekli, ať nehážu žádný předměty, vole. To jim to trvalo, kámo. Fakt, ty vole, hrozný ty vlaštovky. No zase, vole. My chceme go, konečně pomeň. Pojď, ty vole. To je škoda, ty vole, škoda, škodoucí. OK, skoro 6 000 fanoušků, to se musím jako... zapsat jako jeden z rekordů, ty vole. Nevím, co jsem chtěl říct, ale je to jeden určitě z rekordů českého fotbalu. Já si upřímně už ani nepamatuju, kolik lidí bylo na tom derby, ale ty vole 6 000 lidí. I kdyby všichni byli zadarmo, což nevím, nevěřím tomu, tak je to super číslo pro ženský fotbal. Až to není dobrý, ale někdo se tam vlákne. A to nebyl faul, nebo nám byl. Víc té vardu na děti. Plzni nebo v Boleslavi, jakoby, čemu, že jo? Ale děti, ale oni si to zasloužejí, vole, hážu tady fakt bordel. Ty bude posledních 10 minut a atmosféra jako jde nahoru, tyjo, že tady skáče, no tak no jo, pojďte ke mně, ty vole. Povyskočil jsem si a teď jdeme paní dál, vole, Češi, pojďme holky, dáme gol. Bohužel no, tak asi ne, ale pojďme Češky. Penaltička, pojď otočíme, 6 minut to dáme, pojď. Dubcová, to je jako duby, vole, já to věděl. A pojďme. Baník všude, no. Už je všude, prostě baník všude. I v Praze, vole, na repre. Hele, víte, jak poznáte, jakž tak dobrou atmosféru, že vám vyskočí na hodinkách, že jakoby je tady hluk. Je to dobrý, už se to probralo a druhá půle má grády, fakt, že jo. Ano. Vybombi ho, nebo jí vlastně. Tyhle 5 minut. Ah. No. Ne, to je. Dobrý, snad, jo, skvělý. Co zas máváš? Discount, brácho, to je fakt dobrý. Už se probrali, vám ho volem nule. Ruka, já to viděl. Kámo, neuvěřitelný tlak teď máme. Tak pojď tady, hele. Pojď. Kámo, jak to zalepila Stašková, what? To bylo v skutku dobrý, to bylo hodně dobrý, ale škoda, ty vole. Škoda. Bohužel, no, to neuhráli. Hotel Belgičanek se může radovat, ale my jsme hrdí na to, jak bojovali holky. Děkujeme. Škoda. Bylo málo, respektive gól 2, no. Ale rozhodčí nepodrží. Ježíš, koukej. To chtěli dres, nebo co? Jo, jaký nahání, ne, tyhle. Jak je zbalili, ty vole. Mají smůlu. Tady už tolik ne, ale i tak fandí kluci, to je sympatický. Hele, už ho na Aň tam opravdu. Sejmi ho, pojď! Tady se dějou věci za mnou, ty vole. Prý mu dal pěstí a už se tady řeší, ty vole. To je v prdeli. Yes, please. Vidím jenom hlavu, ale fotěj se tady. Tady se zadu. Řecký Van Dijk, jsi řecký Van Dijk. Řecký Van Dijk, tyvo. Tak a tradiční ještě běháníčko. My už se pakujeme. Děkujeme Česká repre za fotbáleček, bylo to fajné, ale tak no, jdeme. Ale jako jo, bylo to užitý, dokonce jsem si vyřval hlas, co jsem nečekal. Ale tak ta penalta na to zvrátila. Děkuji moc za sledování tohoto videa, uzavřu už to tady, nemá cenu to asi nějak natahovat. Nicméně užil jsem se, tak ještě jednou říkám, atmosféra mě překvapila. Sice až druhý poločas byla nějaká, protože jsme začali hrát, byly tam nějaké ty šance, že jo, gólíky, všechno. A co víc říct, no? Já jsem spokojený, užil jsem si to s kámošem a po delší době, ne všichni navíc pravidelně chodí na fotbal, takže jsem je do toho zasvětil. Ideální možnost, zápasy zadarmo, ideální, takže děkuji Český repre lomeno Votíkový za tu možnost, díky storičku i takhle na zápas. No a já nevím, co bych dál řekl, asi jenom to ještě jednou, že to bylo super, no a vidíme se příště v dalším videa, čus.